krásný den. My jsme dneska s manželem na procházce a tak jsem vám chtěla poslat tady z toho krásného lesa pozdrav. Protože vlastně v dnešní době, kdy je období karantény a vlastně nikam nemůžeme, dal by se říct prostě, takže v ten les je takové naše útočiště. A pokud mě teda neznáte, tak já si ještě představím, jsem Alenka Juřičková a s manželem Zdenkem vám tady posíláme tento vzkaz. Tak jsme si uvědomili, jak jsme opravdu vděční. A myslím si, že ta vděčnost je tak nedoceněná, že my lidstvo neumíme tady to vůbec docenit. A možná právě tady ta doba, která přišla, že možná budeme víc o ní přemýšlet a opravdu být vděční. Tak jsme si právě uvědomili, že spoustu podniků zavírá své živnosti nebo zavírají vlastně své podnikání, protože vlastně nemůžou v této době podnikat. A nám možná až teď docvaklo, jako, že prostě máme podnikání, které nás vlastně ani neohrozí, protože podnikáme z domova. A to neznamená, že by jsme jenom seděli doma a nikam nechodili, to určitě ne. Ale tím, že naše podnikání je založené na tom, co všichni stejně denně potřebujeme používat. A tak jsme si uvědomili, že vlastně bychom vám to chtěli sdělit, protože možná budete hledat na další možnosti. A jak třeba rozšířit tu svoji živnost, nebo jak začít něco úplně nového. A já jsem si tak jako vnitřně uvědomila, že vlastně tento biznis dává obrovskou naději. Protože vlastně nás v této době taky jako nutí přemýšlet, jak něco vylepšit. Ale tím, že je to opřené o technologie, které všichni používáme, tak vlastně můžeme tento biznis dělat úplně všichni. Protože říkám, je založený na tom, co běžně potřebujeme k životu. A myslím si, že aby jsme ten biznis dokázali docenit, tak musí někdy přijít prostě nějaký taková i rána, aby jsme se jakoby trošičku zbudili a více o tom podělili mezi lidi. Protože pokud budeme takový tí partizáni a necháme se to, dalo by se říct, v vozovkách jenom pro sebe, tak to možná ti lidi ani nedozví, co vlastně, jaké jsou tady možnosti. Tím, že vlastně dneska nemůžeme teda nikam chodit, takže my patříme do určitého mentorského týmu úspěšných podnikatelů, od kterých se učíme. Ale uvědomili jsme si, že i teď, když nemůžeme se stýkat, tak ty technologie, které jsou, nám umožní se vidět i přes tady ty aplikace. Takže můžeme pořád fungovat. Zatím zásilkové služby fungují, takže dovezou nám prostě to, co potřebujeme. A proto je tak důležité někdy přemýšlet i v tom, co se může stát do budoucna. A tento biznis opravdu je nadčasový. A tak já myslím, že je dobré se o tom podělit a ze svého pohledu říkám, opravdu nám taky dochází, jak prostě jsme teď vděční za to, co máme, že můžeme i v této době chodit do přírody a podnikat stejně dál. Takže nic nás jakoby neomezuje. Takže já bych chtěla tímto vás pozdravit, aby jste možná taky hledali něco, co vás třeba zabezpečí do budoucna a co už nebude nějakým způsobem kolísat. A našli ty správné zdroje, takže tím chci pozdravit tady z toho krásného lesa a pokud vás něco zaujalo, tak se na nás neváhejte obrátit a možná vám řekneme víc, jak v této době si udržet to, co potřebujeme, ty finance, ale hlavně ten styk s lidmi i přes ty aplikace a být v kontaktu, protože v této době si myslím, že opravdu je potřeba držet spolu a nejenom se někde uzavírat a nestarat se o druhé, protože to si myslím, že už bylo dřív a že dnešní doba nám nabízí to, aby jsme se o druhé zajímali a byli jim takovou inspirací, pomocí,
Takže určitě si myslím, že je to na místě, že mě teď napadlo, že tady na té procházce vám mám toto video natočit. Takže moc vás pozdravujeme, držíme vám všechny prsty, palce, které máme, abyste to všechno ve zdraví prožili a já věřím, že to, co přišlo, že přinese i to dobré, protože, jak se říká, všechno zlé je pro něco dobré a možná z toho důvodu, aby jsme začali přemýšlet, aby jsme se začali zaměřovat trošičku do sebe a našli tu pokoru. A to je právě to, co já tady v té situaci vidím, že protože ta pokora opravdu lidem scházela. Takže moc vás pozdravujeme, mějte se krásně, buďte zdraví a někdy nashledanou. Ahoj.